je to už trochu ako obohraná platňa. Inflácia požírá úspory, peniaze nechajte pracovať, nedržte ich na bežných účtoch a mali by ste investovať. Napriek tomu sme v čele štátov krajín OECD, kde ľudia svoje peniaze nechávajú ležať a znehodnocovať. Som Nikola Šuliková Bajanová a toto je podcast Ekonomia ľudskou rečou, ktorý prináša portál skpodcasty.sk. Na striedačku sa v ňom rozprávam s Martinom Lindákom o rôznych ekonomických témach, na ktoré hľadáme zrozumiteľné odpovede, ale keďže Martin nemá expertizu, na všetko, rozhodli jsme se pozývat si aj hosti a hostky. Dnes se proto o investovaní budem rozprávať so zakladatelem investičnej platformy Portu Radimom krejčím. Předtím, než začneme pár základných informácií, posledné roky trhom priali. Výnos indexu S&P 500, ktorý obsahuje 500 najväčších amerických firiem, dosiahol v roku 2019 viac ako 30%, potom viac ako 18% a v roku 2021 viac ako 28%. Pri pohľade na vtedajšiu infláciu v Európe či konkrétne na Slovensku sa môžeme baviť o viac než uspokojivom reálnom výnose časy sa ale menia a v tomto roku je zatiaľ S&P 500 v mínuse viac ako 19%. S Radimom Krejčím sa pozrieme na viacero okruhov, povieme si, ako si nastaviť portfólio, či je čas na nákup akcií, ale napríklad si povieme aj to, či by nás mala znepokojovať ohlasovaná recesia. A ešte dôležitá poznámka, tento rozhovor neberte prosím ako individuálne poradenstvo. Ak chcete s investovaním začať, obráte sa na odborníkov. Pán Krejčí, vaša spoločnosť Portu působí ako na českom, tak aj na slovenskom trhu. Tak by som možno začala otázkou, že aké rozdíly medzi českými a slovenskými investormi vnímate? Ty rozdíly nejsou nějak zásadně velké. My jsme teďka vstoupili i na polský trh, kde ty rozdíly vidím daleko, daleko vyšší. Nicméně určité samozřejmě odlišné věci vnímáme. Jednak jsem si všiml, že samozřejmě s ohledem na nějakou sociodemografii se mi zdají Slováci... Trošku slabší v disponibilních příjmech, takže tam ta kupní síla asi není tak velká. Asi Slovákům nezbývá tolik peněz na investování jako Čechům. Zároveň jsem si i všiml trochu mírně nižší úrovně edukace slovenských klientů, nerozumí tomu tolik, tomu investování jako třeba Češi, ale opravdu ten rozdíl je velmi zanedbatelný. Částečně tam ale vnímám i rozdíly v chování investičním a finančním. Se mi zdá, že, že Slováci jsou více emocionální, méně racionální bych řekl, Češi se strašně zabývají poplatky tím, jak to vlastně funguje. U Slováků vidíme takový trošku jakoby trend, zejména od té mladší generace, že je potřeba, aby to hezky vypadalo, aby to bylo trendy, aby to byl takový jakoby sexy produkt a myslím si, že dávají tomu trochu větší význam než Češi. Těmto no, no, ta slovenská finančná gramotnost je známý problém. Keby ste si mohli tak trošku zapolemizovat, kde spravili, aj keď hovoríte, že nie je ten rozdíl velký, ale kde spravili uh, možno Slováci chybu, alebo naopak Česi, čo spravili dobře, protože ta situácia je lepšia. No, možná to pramení z nějaké historické zkušenosti. Přeci jen tady máme Pražskou burzu, i když je to malá burza, je tam pár titulů, nicméně ty tituly jsou velké, jsou to velké akcie, takže určitý zvyk tady je, což na Slovensku při té velikosti bratislavské burzy prostě to tam není. Takže si myslím, že, že je to dáno historií. Stejně tak Češi versus třeba Němci je obrovský rozdíl, protože ten trh v západní Evropě je rozvinutý, takže lidé měli dostatek času se to naučit. Takže já si myslím, že ten rozdíl pramení hlavně z té historické zkušenosti a z těch nabitých zkušeností těch lidí. V tomhle směru jsme trošičku napřed. Jinak, co se týče třeba úrovně státní edukace nebo přístupu ve školách, tam nevidím až zase tak velký rozdíl, protože ani u nás to není nějak zvláštní. Až slavné. My se snažíme třeba do škol dostat nějakou finanční gramotnost, nějaké předměty tohoto typu. Úplně se to nedaří. Takže jako v obou dvou zemích musíme začít od začátku, aby ta mladá generace vlastně už měla trošku jiný přístup k financím, k penězům, uměla počítat. Třeba jsme se narazili na základní problém s počítání s procenty i s inflací, že vlastně lidé vlastně těm pojmům a počtům vlastně nerozumí. Čiže ten priestor na zlepšení je na obou stranách hranice stále velký. Přesně tak a myslím si, že tady by ruku k dílu měly přiložit nejen vlastně vlády a státní vzdělávací systém, ale třeba i firmy, zaměstnavatele, které by se na to měly podílet, nebo i investiční platformy, jako jsme my. My děláme taky spoustu věcí, protože potřebujeme prostě investory, kteří rozumí, do čeho investují. To je vlastně to základní pravidlo. No jinak toto je jedna z věcí, kterou už při mnoho početných rozhovorech jsem řešila viackrát, teda rozhovorů investovaní, ale ako sa například vám darí lidi presvědčit, aby investovali? Lebo už len to musí být velký problém. Aspoň já si to teda tak představujem. Přesně tak, je to... Obrovský a zásadní problém vůbec je přimět k tomu přemýšlení, aby nenechávali peníze na svých účtech, protože tam reálně samozřejmě ty peníze ztrácí hodnotu. Samozřejmě je potřeba úplně na začátek, aby, aby lidé si udělali nějakou vlastní finanční rozvahu rodinných financí, začali víc strategicky přemýšlet, plánovat, jestli ty peníze, které jim leží na účtě, tam prostě neleží zbytečně, kolik jich tam leží. A tohle se snažíme vysvětlovat lidem, to je úplně ten začátek a samozřejmě potom nastupuje to, jaká forma investování, jaká rizika s těmi, kterými instrumenty nebo formami investování jsou spojená. Ale to už jsou potom ty další vlastně kroky v tom celém procesu. Ja vás tu len doplním, budem hovoriť za Slovensko. Prečítala som si nedávno správu, že napríklad Slováci, alebo teda ľudia žijúci na Slovensku, sú v podiele finančného majetku držaného na bežných účtoch a v konzervatívnych produktoch tretí v rámci OECD. A teda vieme si asi rovno aj vysvetliť, že prečo je to v čase takejto inflácie, dvojcifernej inflácie a možno teda aj rekordne vysokej inflácie od samostatnosti našich republik, že prečo je to problém. My to máme podobně. Obrovské množství peněz je v podstatě na běžných účtech nebo bylo do posledních měsíců. Teď se to trošku změní. Lidé v Česku dávají víc peníze na spořící účty, protože prostě u nás úrokové sazby jsou výše než v eurozóně. Máme tím pádem určitou výhodu, lidé mohou spořit ale je to obecný problém. Strašně peněz leží na účtech a lidé nevědí, co s těmi penězi dělat. Je tu teda ještě jeden fenomén, který bych zmínil, a to je, že se Češi a Slováci v zásadě se snaží dát na rady bank finančních poradců a to teda historicky nebo i to, jak vidím ty možnosti, které teď máme v moderní době, jak se dá efektivně investovat, tak to taky není úplně jakoby správné. Jo. Cítím takovou, prostě, jestli to je naše prostě, kultura nebo nějaké kulturní dědictví, že člověk ve středním věku radši jde do té banky, ať mu tam ten poradce, ať mu tam ten bankéř něco řekne na té přepážce, ale to je prostě jako, za mě je to problém, protože samozřejmě ten bankéř řekne, kup si tady ty tři fondy s okolností jsou to fondy té banky, takže samozřejmě prodává vlastní produkty a nikdy nevíte, jaké jsou zatím skryté vlastně pohnutky toho bankéře. Není to prostě nezávislá rada, a s tím letím my se snažíme taky trochu bojovat, že není to jenom o tom, že vám někdo poradí nebo stát vás povede za ručičku a řekne vám, do čeho máte dávat peníze, penzijní fondy a podobně, ale je to o tom, aby ti lidé začali projevovat sami zájem o to investování, vlastně snažili se vyhledávat efektivní produkty. Tohle bylo velmi patrné v době covidu, kdy spousta lidí bylo doma, nebyli v práci, měli pravděpodobně víc času si studovat na internetu různé věci ohledně investování a začali se o to zajímat daleko víc, než když prostě chodíte do práce, ráno tam přijdete, odpoledne večer přijdete domů, nemáte na nic čas, tak potom zajdete v občas do banky nebo vám někdo zavolá, jestli nechcete tenhle podílový fond, vy tam dáte pení a potom jenom koukáte, že to bylo k ničemu. Jo, takže takové sebevzdělání, investice do sebe sama je strašně důležité a lidé by měli nenechávat ty věci na někom třetím, prostě na tom státu nebo na nějakých poradenských firmách. Ono inak, keď hovoríte, že investícia do seba samého, tak akýkoľvek článok, ktorý ponúka rady, ako treba zbohatnúť, alebo že ako vôbec začať, tak že tá najdôležitejšia investícia je do samého seba a do svojho vzdelania. Ale na druhej strane možno ešte nadoplnenie, že nemuselo to byť len tým, že sa ľudia vzdelávali, ale už sme začali sledovať tie trendy inflačné, už naozaj sa začali dvíhať ceny už od pandémie, tak ľudia dokola počúvali, že vaše peniaze sa tým pádom akoby nie, že znehodnocujú, ale jednoducho strácajú na hodnotě a možno aj to zafungovalo, lebo v zápetí na to sa často opakovalo, že a investovanie vám pomôže. Investovanie je to, ktoré zamedzí takémuto negatívnemu efektu. No ale či už je to teda pre tú finančnú negramotnost, alebo jednoducho pre všelijaké rôzne iné dôvody, tak jeden mi stále z toho vychádza ako ten najvážnejší, že ľudia jednoducho nechcú nechať svoje peniaze niekde, kde ani nemajú predstavu, čo sa s nimi deje. Je to pravda. Toto by ma zaujímalo, Ano, že či sa s týmto stretávate často a že čo potom na to odpovedáte. Určite, proto jak som říkal, nejdůležitější je vědět, do čeho investuji, což se úplne nedieje. Protože my jsme Portu, že naší investiční platformu spustili, aby lidé mohli investovat efektivně a věděli, do čeho dávají peníze, takže tam vidí strukturu investic. Máme tam transparentní reporting, máme transparentní poplatkovou strukturu, což není obvyklé. Já bych se ještě zastavil ale u té inflace, to jste řekla dobře, že teďka, jak roste ta inflace, tak vlastně. Roste zájem o investování, lidé si to začínají uvědomovat, ale třeba si uvědomit, že vlastně to není jakoby žádná novinka. Jo? Oni ty peníze na tom účtu ztrácí hodnotu, i když je inflace 2%. Akorát to ty lidi vlastně tolik netížilo, tolik se tím nemuseli zabývat, ale když máte inflaci kolem 10%, v Česku 18%, tak už samozřejmě všichni přemýšlí, co s těmi volnými penězi udělat. A potom je ale asi veľmi dôležité nespraviť nejakú hlúposť, ako ste aj povedali, nedať tie peniaze do niečoho, čo nepoznám. Rovno sa spýtam, existuje možno teraz nejaký produkt alebo čokoľvek, čo dokáže predbehnúť tu infláciu? Ja si myslím, že to je strašne těžké, Překonat tu aktuální měsíční meziroční inflaci nebo aktuální měsíc tu meziroční inflaci. A myslím si, že to není ani úplně správné. My bychom si měli říct nějaký investiční horizont, na kterém chceme, aby ty peníze překonaly tu průměrnou inflaci za ten investiční horizont. Takže když já vím, že si chci investovat na důchod, to je třeba 10 plus let, 10, 20, 30 let mladí lidé mají dlouhý investiční horizont, tak chci porazit tu inflaci na těch 30, 20 nebo 10 letech a já věřím, že ta inflace, která je teďka takhle vysoká, tak zase jakoby spadne dolů. A já nemůžu kvůli tomu, že teďka 17% začít se honit za nějakou prostě příležitostí, kterou mi někdo někde představil, že, že zaručeně porazí tuhle tu inflaci. Daleko odpovědnější je prostě začít investovat, se strategií na 10 let nebo i více, prostě dlouhodobou strategií a začít pravidelně investovat, protože tam je největší pravděpodobnost, že ty peníze reálně se začnou zhodnocovat, protože ta inflace si myslím, že v příštím roce zase půjde dolů a nemá cenu dělat unáhlená rozhodnutí teďka. Navíc, jak jsem říkal na začátku, Není to úplně jednoduché. Já dokonce ani nevím o produktu, který by třeba tu českou inflaci aktuálně porazil. Daleko stíženější roli mají samozřejmě drobní investoři a normální lidé, protože existují produkty pro bohatší klientelu, která může investovat třeba takzvaně kvalifikovaně, existují fondy kvalifikovaných investic, existují venture investice, takže samozřejmě bohatí lidé paradoxně nějaké příležitosti ještě mají. U normálních lidí je to téměř nemožné teďka porazit tu aktuální inflaci, ale jak jsem říkal, já bych se na to úplně nezaměřoval. Není to správný přístup, není to prostě strategická nějaká záležitost. Čo by ste poradili možno ľuďom, ktorí si dali pred 5 rokmi 5 ročný investičný horizont a práve dnes, by nechcem povedať, že strácajú, ale teda sú asi aj také výsledky, že ten dosiahnutý výnos nie je taký, aký sa napríklad buď nie že sluboval, ale stanovil na začiatku tej investície. Čo by mali robiť teraz, keď vidia, že uh -huh, já ja som teda každý mesiac posielal tisíc korun českých alebo ja neviem 30 eur, to som asi neprepočítala správne, ale a teraz zrazu tam nie je to, čo som si Povedal, že tam bude. Tak já bych řekl jednu věc. Vy pokud jste začala před pěti lety, tak z největší pravděpodobností jste aktuálně krásně v pozitivním teritoriu. My jsme třeba v portu spuštili 2018, já jsem tam od začátku, takže já mám veškerá svoje portfolia vlastně v zelených číslech. Takže nyní, i když vlastně bych naplnil nějaký ten svůj investiční horizont a cíl, tak já můžu peníze vybrat, Bohužel s nižším zhodnocením, než jsem počítal, ale není to žádná katastrofa. Samozřejmě problém je, pokud jste začala investovat na vrcholu v listopadu, v prosinci, na konci loňského roku, když trhy byly na maximech, a teď potřebujete ty peníze vybrat. Řekněme, že ten horizont je extra krátký, takže to bych vůbec nedoporučoval, ale opravdu může nastat situace, že na konci investičního horizontu jste v záporných číslech. V tom případě bohužel jediná rada je, pokud ty peníze úplně nepotřebujete, tak ještě počkat. Protože teď se mi zrovna zdá, že se blížíme k nějakému dnu na trzích a že se to může nebo mělo by se, a věřím tomu, že se to bude už jenom zlepšovat, protože inflace si myslím, že příští rok začne klesat. Samozřejmě to závisí na tom, jak dopadne konflikt na Ukrajině, to je samozřejmě velká neznámá, ale v našich projekcích počítáme s tím, že druhá polovina příštího roku už bude lepší. Takže pokud jste se dostala do této nepříjemné situace jako investorka, tak bych radil prostě vydržet, vybrat jenom třeba nezbytnou část té investice a zkusit pozdržet vlastně ten výdaj, pokud je to možné. To inak zase druhá vec, o ktorej sa nie úplne často alebo možno nie je dostatočne zrozumiteľne hovorí, je, že vy musíte jednoducho počítať s takýmto scenárom, že toto sa môže stať. A keď tie peniaze budete potrebovať, tak je veľmi dôležité sa možno poučiť a pre budúcnosť si nastaviť tú hranicu rizika. Áno. Je nějaká poučka pre rozumnou hranicu rizika, aby se teda člověk nechytal nebo si netrhal potom vlasy? Tak to souvisí samozřejmě s tím, jak jste citlivá na to riziko, jak ho měříte. Samozřejmě riziko se měří nějakou volatilitou, nějakým objemem výkyvů na těch trzích. A vy si musíte říct na začátku, tak vadí mi 20% výkyvy, 10% výkyvy. Když vám vadí třeba být 5% výkyvy, tak musíte už na začátku jít do velmi konzervativních druhů investic, což byly dříve spíše jakoby dluhopisové trhy, případně spořící účty, peněžní trh a podobně. Tohle to obvykle používají konzervativní investoři, kteří chtějí ochránit pouze ten majetek. Pokud ale máte delší investiční horizont, tak určitě přimíchat prostě akciovou složku a tam se vyplatí opravdu jít do většího rizika těch krátkodobých výkyvů, protože v průměru ten akciový trh vlastně poskytuje nejlepší poměr cena versus výkon, respektive riziko versus výnosnost potenciální, ale je to strašně závislé přesně na tom dlouhodobém horizontu. Proto jsem říkal, před pěti lety, před třemi lety, když jste začala investovat, tak vlastně i když jste měla třeba pouze akciové portfolio, tak ještě teďka nyní jste pořád v pozitivním teritoriu, přestože ty výkyvy vlastně byly relativně velké. Už ste povedali, že asi sa blížíme k tomu maximálnemu dole na akciových trhoch. Nie som si úplně istá, že či je na tom konsenzus, ale bola teda na konci minulého roka na tých akciových trhoch, alebo teda bola tam nejaká bublina a ona praskla, alebo ako sa na to pozeráte vy? Já to za bublinu nepovažuji. Já si myslím, že to reflektovalo nějaký pozitivní vývoj ekonomik ve světě. Samozřejmě ty akcie a ceny papíry byly drahé, v úvozovkách říkám drahé, historicky. Na druhou stranu, jako myslím si, že to bublina nebyla. Do hry prostě vstoupila válka na Ukrajině, to, což asi nikdo nepředpokládal, nebo mizivé množství analytiků to možná předvídalo, ale fakt si to nikdo nemyslel. Takže bych to neoznačil za bublinu, ale za prostě jakoby krizový vývoj, nečekaná událost, což samozřejmě k vývoji na trzích patří. A myslím si, že vlastně protože to nebyla bublina, protože ty ekonomiky byly nastavené dobře, tak se to zase začne postupně vracet, pokud uvidíme nějaké pozitivní signály ohledně prostě politiky války na Ukrajině a ekonomik. Jediné, co ještě k čemu vlastně tahle ta krize vede a co vnímám, jako, že ze strategického úhlu pohledu může být důležité, je, že ta válka vede k Určitému jinému pohledu na rozložení investic, protože samozřejmě Evropa bude tlačit na větší soběstačnost, větší energetickou soběstačnost. Možná se to projeví ještě ve větší poptávce po obnovitelných zdrojích energie, po zelených energiích, což předtím bylo, řekněme, hodně politické gesto, ten tlak Evropy na, na ekologii a podobně. Teď si myslím, že to dostává daleko racionálnější jakoby tvár a my bychom to při strategickém vlastně vytváření těch portfolí a při tom sestavování těch vašich investic, jak mají být krásně složené, tak tohle to je potřeba na to myslet a možná přeskupit trochu portfolio a máte například nějaký typ, lebo zase veľa ľudí si hovorí, že by, nie veľa ľudí, ale zachytila som teda i také články, které radili, že teraz se dá zarobit na komoditách, ale predsa to nie je komoditách typu zlato, ropa a podobne, ale to přece nie je produkt pre asi retailových alebo bežných ľudí. Čiže tak ako preskupiť to portfolio? V současné době komodity samozřejmě šly z tu krizí nahoru, Energetické komodity, zejména. Na druhou stranu, tohle si měl člověk říkat před tou válkou. Pokud by jsme byli jasnovidci a, a věděli, že zakle dopadne, tak si všichni koupili prostě ropu a zemní plyn nakoupili dopředu a koupili si energetické komodity. Ale teď jsme třeba v situaci, kdy už mi to tak výhodné nepřijde investovat do komodit protože vlastně ten nárůst už tam byl a vy si to zase budete kupovat jakoby draze. To znamená, já bych spíš jako využil stávající vývoj na trzích k tomu, že teďka začnu investovat třeba do toho akciového trhu, protože akcie jsou levné. Je potřeba nakupovat to, co je levné a už nenakupovat to, co je drahé a to se týká samozřejmě i kapitálových trhů. Je tam zajímavá ještě samozřejmě věc, roste třeba význam alternativních investic, to jsem nezmínil. Myslím si, že jako třeba dobrá ochrana proti inflaci mohou být sběratelské předměty například. Zlato třeba, velmi populární zlato v Česku i na Slovensku, mi nepřijde úplně teďka ideální. Ani se nezdá, že by to chránilo proti inflaci, protože i cena zlata v podstatě v současné době klesá. Dokonce jsem aj čítala, že okrem zberatelských predmetů se dá vlastně no, investovat v úvodzovkách i do české koruny, že vlastně Slováci by mohli i takýmto způsobem investovat. Je to pravda, my v České republice máme dokonce na portu investiční produkt, který se jmenuje investiční rezerva, který nabízí zhodnocení 6,5 ročně. Je to úročená hotovost, to znamená téměř bez rizika, ale je to v českých korunách. Bohužel, samozřejmě, země, které mají euro, tak tam úrokové sazby nastavuje Evropská centrální banka a tam bohužel je to samozřejmě velmi nízko. Ale pokud investujete takhle v korunách nebo do korun, tak samozřejmě, když to potom budete chtít tu investici vrátit zpátky do eur, tak berete ještě na sebe riziko měnového kurzu. množia sa aj správy, že nás čaká recesia. Teda niektorí už aj hovoria, že už pomaly tu aj je, potom, že recesia príde do Európy dokonce skôr ako do Spojených štátov. Ako sa zariadiť, keď človek počuje takúto správu v tých medziach investovania? Já ja si myslím, že, ta tá recese... Uh, možná Přijde, možná to bude jenom stagnace. Dokonce si myslím, že je to řízený přechod do recese, protože když se podíváme na Spojené státy americké a centrální banku Fed, tak ta otevřeně říká, že pokud inflace bude vysoká, tak cíleně pomocí zvyšování úrokových sazeb vlastně navede tu ekonomiku do recese, protože jedinou možností, jak vlastně skrotit inflaci, je utlumit poptávku. Pokud samozřejmě nedokážeme ovenit tu nabídkovou stranu, tak my musíme prostě snížit poptávku a to je vlastně ta recese. Kupuje se méně zboží, vyrábí se méně zboží, ceny půjdou dolů. Takže já to vnímám, že ano, pro nás jako obyvatele Čech, Slovenska je to negativní, budeme se muset uskrovnit. Na druhou stranu povede to k návratu vlastně ekonomik do normálu, ke skrocení té zlé inflace. A co se týče právě investic a kapitálových trhů, tak já si myslím, že ve chvíli, kdy vlastně se ukáže, že ty ekonomiky jdou do recese a že klesá inflace, tak paradoxně ty trhy už začnou pomalu růst, protože vlastně ty akciové trhy už předjímají předem, co se stane v budoucnu. To znamená, ten zájem o akcie už začne být daleko vyšší, i když bude jakoby recese. Takže paradoxně se mi zdá a znovu mi z toho vychází jediný závěr, že teď by mohla být ta vhodná doba vlastně začít investovat. Ještě před tou recesí. Mm -hmm. Toto je inak taká filozofická, nie úplně úplne pragmatická otázka a vráciam sa ňou k niečomu, čo sme vlastne rozoberali už trošku skôr a presne ide aj o tie akciové trhy. Hovoríte, že vlastne to bolo len krízový vývoj. A mňa by zaujímalo, že ako si představíte, že až pokiaľ môžu rásť podľa vás, tie akcie, lebo rozumiem, že ano, že bolo to uťaté najskôr pandémiou, potom to bolo uťaté vojnou, ale keby neprišli. Čo je samozrejme taky trochu, čo by bolo keby ale že určitě vnímajte i vy tu rovinu debaty, že tiež to asi nemůže jít do nevím kam, ale tak jakože ako má bežný člověk pochopit, že stále to rastie, stále stále se zväčšuje ten objem těch investící, presně například do technologických společností a kde je potom ten strop? Kde je strop, to vám as, asi neřeknu úplně. Je potřeba si uvědomit, že i ta ekonomika samozřejmě roste a pokud máte dobře sestavené portfolio ze správných jakoby, akciových společností a vidíte, že ty zisky těch firm prostě rostou, že dokážou třeba zvyšovat marže nebo zvyšovat ceny svých výrobků. Takovým typickým příkladem je třeba Apple a akcie Apple. Prostě je to, nebo byla to zdravá firma, která každý rok přinášela nové iPhony na trh, ty byly čím dál tím dražší, lidé je kupovali, měli na to peníze, tak samozřejmě hodnota té firmy neustále roste a ten samozřejmě někde narazí to na limit, až přestaneme kupovat iPhony. Takhle bych si to jako laicky představil a takhle to funguje s celým trhem. Prostě na tom americkém trhu konkrétně se objevují nové a nové firmy. Tesla tu před x lety vůbec nebyla. Najednou je to nejhodnotnější značka světa pomalu. Takže takhle je potřeba si to představit, že vznikají firmy, jsou tam zajímavé firmy, vypadávají možná nějaké jiné firmy, kterým se tolik nedaří. Proto ale já bych měl mít tu investici diverzifikovanou, třeba do toho indexu S&P 500. A já věřím tomu, že jakoby v té Americe bude vždycky více firm, které jsou úspěšné než těch neúspěšných. Ano, i v tom indexu S&P 500 jsou firmy neúspěšné, ty potom z toho indexu vypadávají a táhnou vlastně tu výnosnost dolů, ale nahoru ji táhnou zase ty úspěšné firmy a já věřím tomu, že budou vznikat a budou tam existovat i nadále. Pokud samozřejmě tohle to by nebylo, tenhle předpoklad, tak ano, asi by měly akciové trhy narazit někdy na nějaký limit. Já si myslím, že ještě nenarazili operujeme třeba s nějakým průměrným růstem akciového trhu 8 až 10 ročně, tím, že se zvyšuje prostě hodnota, zvyšují zisky firem, je to dáno. A neznamená to, že jeden rok ty trhy nemůžou stagnovat a další rok vyskočit to 18 další rok zase můžou poklesnout, ale v průměru historicky to takhle bývá. Dobre, tak na záver viem, že je to veľmi ťažké, pretože to závisí naozaj od individuálneho investora. Dávať všeobecné rady, nechcela by som byť asi vo vašej koži, <laughs> ale tak poďme si na záver zhrnúť, že čo by teda mali robiť možno ľudia, ktorí ešte ani nezačali investovať, čo by mali robiť teraz a čo by mali robiť možno takí, ktorí už tomu trochu rozumejú a možno už aj niečo skúšali. Tak lidé, kteří ještě nikdy neinvestovali, tak bych samozřejmě se podíval na to, načetl si něco o, o tom, jak, jak trhy fungují, jak investování fungují. Udělal bych si nějakou finanční domácí rozvahu. To znamená, jestli mi zbývá dostatek prostředků v hotovosti na pokrytí běžných výdajů. Říká se, že byste měla mít na účtu 3 až 6 měsíčních platů na pokrytí prostě i nenadálých třeba věcí, něco se vám stane v bytě, budete muset něco opravit, vyměnit pračku a podobně. Ale pokud vám zbývá trochu víc těchto peněz, tak s těmi už je potřeba začít nějakým způsobem hospodařit investičně, nechat je pracovat, abyste nepracovala vy jenom na ty peníze, ale vy máte i nějaký kapitál, který prostě musíte rozmnožovat. V téhle chvíli, kdy zjistíte, že ano, mám nějaké volné peníze, anebo měsíčně vydělávám nějaké peníze a něco mi z toho zbyde na pravidelnou investici, tak bych se začal starat o to, do čeho ty peníze dát a na jakou dobu. Pokud mám investiční horizont třeba tři roky a více, nebo si chci třeba investovat, spořit na důchod, tak bych se začal zabývat tím, do jakých akcí nebo do jakých akciových portfolií ty své peníze dát, protože bych si to portfolio určitě skládal z většiny z akciové složky. A tam bych se díval na to, u koho investuji, do čeho investuji, jak moc je takzvaně diverzifikované to moje portfolio. Určitě bych si nekupoval jednu akci, to je právě ta nízká diverzifikace. Je potřeba mít spoustu akcí a spoustu akcí, aby se to riziko rozmělnilo. Dokážete například mít tím, že, že budete investovat do ETF fondů, Potom bych se podíval na poplatky té společnosti, která mi poskytuje tu investici, jestli to není zbytečně drahé, za co platím a jak se ta vlastně investiční firma k mým vlastně penězům chová. Dával bych si pozor na extra výhodné nabídky na první pohled. Nebyl bych asi příliš chamtivý, takové to potřebuju rychle a 17%, protože inflace 17%, to je přesně ten špatný přístup, takže musím být nohama na zemi. Ne vše, co prostě slibuje extra výnos, je dosažitelné nebo bezpečné. A samozřejmě i je důležitá ta bezpečnost té samotné firmy nebo emitenta nějakého ceného papíru. To znamená, kdo stojí za firmou, jestli je ta firma regulovaná, Národní bankou Slovenska, nebo Evropskou centrální bankou, nebo Českou národní bankou, a podobně. Takže to jsou asi ty základní přístupy. Určitě bych začal investovat pravidelně a potom samozřejmě si hlídal nějakou disciplínu. Ještě bych mohl říct, že třeba jako úplně nejsem fanda nějakého časování trhu, jako snažit se čekat na nejvhodnější příležitost a vrhnout do těch investic nejvíc peněz, bývá chybná strategie, protože. Minimálně v polovině případů se netrefíte a uděláte chybu zbytečnou, je lepší to rozkládat na delší dobu. Děkujem za rozhovor, rozprávala jsem se s Radimom Krejčím, zakladateľom investičnej platformy Portu. Já ja děkuji za rozhovor, děkuji, na shledanou. Ještě dodám, že Martin len připravil video, v kterom v krátkosti rozoberá tuto tému, takže ak se chcete dozvědět víc a máte rádi čísla, určitě si pustíte a jeho video například na YouTube s názvom Ako investovat počas inflácie. Ďakujeme, že ste si vypočuli podcast Ekonomia ľudskou rečou. Ak by ste sa o téme, ktorú sme rozoberali, chceli dozvedieť aj niečo iné, pozrite si Martinové video, ktoré najdete na rovnomennom YouTube kanáli a stránke Ekonomia ľudskou rečou. Budeme radi, ak náš podcast ohodnotíte a zazdieľate. Ja som Nikola Šuliková-Bajanová a s ďalšou epizódou sme tu opäť v nedelu. Podcast Ekonomia ľudskou rečou vám priniesol portál skpodcasty.sk, na ktorom najdete všetky slovenské podcasty a i informácie o nich.